Její rady ohledně životního stylu poslouchají členové britské královské rodiny, politici i lidé ze showbiznisu. A přesto, když jí bylo 30, tak nic nenasvědčovalo tomu, že by se právě tomuto oboru, nutričnímu poradenství, mohla věnovat. Vítáme Vivienne Talsmat. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A vítáme také tlumočnici Romanu Bičíkovou. Dobrý den. Hezký dobrý den. Tak já možná rovnou zabrousím do toho období, kdy vám bylo těch 30. Jak jste tehdy vypadala a jaké jste vůbec měla období? So when you were 30, what was it like? What did you look like and how did you feel? When I was 30? Yeah. Yeah. I feel better now. I feel better now. I felt 30 obviously is wonderful how you feel, young and fresh and full of opportunity. But now I look back, I can make anything out of my life. You don't have to worry about being older. Musím říct, že teď se cítím mnohem líp. Samozřejmě, když je člověku 30, tak je to skvělé, je mladý, plný síly, má před sebou spoustu možností, ale já jsem tehdy moc ještě nevěděla, co se sebou. A jak se to stalo, že se Vivienne vlastně z toho svého handicapu, že možná my o ní víme, že nebyla rozhodně super štíhlá, ano, přesně tak. Pár kilo navíc tam bylo. Ano, že se dostala vlastně do nové profese, která ji nakonec vlastně posunula až mezi nejšpičkovější nutriční terapeutky a poradce na světě. So we know that you weren't exactly the thinnest person back then. So how did you transfer from that into being the top nutritionist basically in the world? Because I couldn't find a solution out with what was already in the world, so I had to develop my own. I was a gymnast when I was younger, so I used lots and lots of energy every day, and I had eaten lots of food. But when I stopped being a gymnast and carried on eating the same amount of food, I got very big. So I was a size 20 in European size. I think that's like 46. So I went from a 6 to a 46. So it's quite a big difference. And I didn't find a solution outside. And in the era that I was born, it was all about low fat, low calories, which is the worst thing you can do to a body. So I started studying nutrition as a way out because I couldn't find a solution. And then within nutrition, I couldn't find a solution because everyone was, you know, the same thing. You lose 5 pounds, you put on 8 pounds. You lose 8 pounds, you put on 10 pounds. And you yo-yo all the time. Já jsem hledala nějaké řešení toho svého problému, ale nic jsem nenašla. Já jsem bývala gymnastka, měla jsem velkou spotřebu energie, samozřejmě velkou spotřebu jídla. A když jsem potom přestala dělat sport, jedla jsem stále stejně a hodně jsem stloustla, takže jsem z velikosti 36 šla vlastně do velikosti 46. A tak jsem začala hledat řešení, nenacházela jsem, tehdy všechno spočívalo v nízkotučném, nízkokalorickém řešení a to je pro tělo špatně. Já jsem se proto rozhodla se na to zaměřit, na výživové poradenství, na nutricionistiku a samozřejmě tehdy největší problém byl ten jojo efekt. Zhubnete 5 kilo, přiberete 7 kilo a podobně, takže proto. Takže je spousta žen, které se pod toto mohou podepsat, že zhubly, jedly právě ty nízkotučné jogurty a všechny ty nízkotučné výrobky a pak zase nabrali tu váhu. Proč vlastně ty nízkotučné věci nejsou úplně v pořádku z vašeho pohledu? So there are women who can vouch for that they eat low fat, they lose weight, and then the weight goes back up in a yo-yo effect. So why are the low fat things not healthy, not good for? Because one of the main reasons is because they're not sustainable. So we can't live eating low calorie all the time because we need to have energy to, for example, low calorie is less than 1,500. 1,500 we need just to beat the heart, just to keep the lungs working. So if we don't have enough calories in our body, the body becomes weak, we get sick, we get ill, we get diseased. So the body has a mechanism in which makes you eat more. So eventually you'll, after 2 weeks maximum, depending on your, for example, if you're getting married, you have longer willpower. But if it's just for a weekend, you have a short willpower. So I'll let her translate and then continue. Hlavně je to neudržitelné jíst neustále málo kalorií nebo spotřebovat málo kalorií. Většina těch nízkokalorických diet je
má příjem kalorií pod 1500 kalorií. A 1500 kalorií je potřeba jenom na to, aby jsme udrželi srdce v chodu a plíce. Takže jakmile tělo nemá dost kalorií, tak začne slábnout a ten mechanismus, který potom nastartuje, je to, že jíte ještě víc a spotřebováte ještě víc. Na jakém principu je tedy postavena strava tak, jak vy ji sama dodržujete a jak ji doporučujete svým klientům? So what is your principle that you how do you eat and what do you recommend to your clients? And you're going to love this because it's about eating lots of food. So for me, I reverse it. So low calorie doesn't work. Like you said, it's evident with people, especially when they're older, they look older because they didn't have the necessary fats. So I increase calories between 3,000 to 4,000 per day. And I've been eating like that for 20 years. And I lost all my weight, I didn't put on weight. All my clients do exactly the same thing. In the beginning, it's hard to change the mindset because it's almost in our DNA now. We've been told so many times, less calories, more exercise. But in fact, the reverse is actually true. We eat more calories, but not obviously Mars bars and pizzas and cakes and things, but like proper dense calories. And calories are very easy to make high because you can use avocados, like half a pineapple is 600 calories. And then you have some dates, which are like 200 calories just each. So it's very easy to get, but it's called nutritional density. So it's compressing lots and lots of nutrients into a small area. Tak poprosíme o překlad. Romanu. Tohle se vám bude určitě moc líbit, protože moje metoda spočívá v tom, že se jí hodně. A je to vlastně naopak, než co nám říkají ty nízkokalorické, nízkotučné diety. A já jsem si všimla, že ti lidé, kteří právě drží tyhle diety, tak potom vypadají starší, protože právě se jim nedostává toho tuku, který potřebují. Takže v medietě se přijímá denně 3 až 4 tisíce kalorií. Já už to takhle dělám 20 let, zhubla jsem, už se mi zpátky ta váha nevrátila. A vlastně je to těžké změnit si ten postoj svůj vlastní, protože my už v podstatě máme zakódované v DNA, že musíme jíst méně kalorií, víc cvičit a přitom je to právě naopak. Ty kalorie sice nesmí být v podobě pici a čokoládových tyčinek a podobně, ale jedná se o potraviny, jako je ananas nebo avokádo, které právě jsou hutnější na ty zdravější kalorie. To je právě ta věc, že vy se díváte úplně jinak na tuky, než je běžné, tak nám o tucích a o vašem pohledu něco řekněte. So you are looking at fat from a completely different perspective. So can you elaborate on that? Yeah, fat is essential. Recently it's been proven that low fat isn't good for us. For example, our brain needs fat. And if we don't have enough fat in the brain, we'll take it from other areas of the body. We don't want to eat things like negative fats, if you like, because especially being a woman, they can store around the breast tissue, around the genetic areas, around the belly, and this can cause problems. With men, obviously, it's visceral fat on the inside of the organs. But fat, for example, necessary for the brain, necessary for the skin. So you look younger, you look fresher, but the brain is how you feel. So your happiness actually comes from the fat. So, you know, it's more important that I feel happy and joyful in my life than I'm looking good and being really miserable. Tuk je samozřejmě hlavně důležitý pro tělo, pro mozek, protože pokud mozek nemá dost tuku, tak si ho bere odjinud. Samozřejmě se nejedná o špatné tuky, takové ty, co u žen se mohou usazovat na břiše, na prsou, u mužů potom kolem vnitřních orgánů, ale tuky jsou potřeba, například i pro pleť, abyste vlastně vypadali dobře a hlavně pro mozek, protože pocit štěstí vychází právě z mozku, právě to kvůli těm tukům. A já vždycky říkám, já radši, než bych vypadala skvěle štíhle a měla depresi, tak bude naopak. My vám moc děkujeme. Děkujeme za návštěvu Sama doma. Děkujeme za to, že vlastně myšlenky vašeho výživového programu přinášíte do České republiky. Já myslím, že plno Čechů i našich diváků to velmi ocení, že to je v zásadě dobrá zpráva, že tuky můžeme jíst. Zapomeňte na nízkotučné jogurty, zapomeňte na nízkotučnou slaninu a na všechno, co je nízkotučné. Prostě jeste tak, jak to máte rádi. Ale chce to ten sport. Ale chce to sport a hlavně to chce znát něco trošku víc, abyste si správně poskládali ty tuky. Paní Vivienne, moc krát děkujeme za návštěvu Sama doma. Ať se vám daří. Okay. Thank you very much. Díky. Thank you.